Budulínku, ty si asi na hlavu hulíš trávu, dostaneš schýzu a 5 na vízo, protože si zničíš paměť. Hej bitches, jsem zpět, sázím 5 rychle jako kulomet. ZSV je nejlepší předmět. Hned teď upravím tvůj život svými vtipy a rýmy o tom, že rýmu máš, když dáš si hašiš a produkci melatoninu v šišince si oslabíš čuměním na tohle video. Místo toho, abys spal, tak už to brko nebal a nepal kdykoliv máš možnost, protože paměť si zničíš jak pštros, když ponoří hlavu do země, ale místo do písku to bude dost bolestivé, protože si ji ponoří do konstrukce betonové. Budulínku, was machst du heute Marihuana rauchen, wir brauchen Bernd Mensum Mergen, čest práci soudruhu, jdu si dát národní nápoj a ten mě zničí jako český odboj Heidricha. Žízeň je veliká, život mi utíká, tak začněte se už učit.